Chcete-li vašim hostům poslat zprávu, jaké máte denní menu, speciální nabídku, týdenní akci, stačí, když se na stránce kverko.com přihlásíte do vaší administrace. Klikněte na Moje restaurace a na úvodní stránce už můžete vidět počet sledujících, které můžete oslovit. Chcete-li poslat zprávu, klikněte pak na záložku Komunikace s hosty. Otevře se vám stránka, kde je možné jednotlivé zprávy upravovat. Chcete-li poslat novou zprávu, klikněte na Poslat zprávu. Zde, v této části, uvidíte náhled té zprávy, kterou tvoříte. Jako první vložíme nějaký obrázek. To je určitě dobrý, protože naláká víc pozornosti, zaujme více hostů. Klikněte na Nahrát soubor, vyberte příslušný obrázek a vložte. Dále pak vložte krátký nadpis, například každodenní jarní brunch po celý den. Poté nějaký popis akce, například co dobrého si u vás hosté můžou dát. A zde vidíme náhled té zprávy, kterou jsme vytvořili. Dále pak můžeme nastavit parametry zobrazení, tedy od kdy se má zpráva zobrazovat a do kdy. Řekněme, že chceme, aby se naše sdělení zobrazilo zákazníkům ihned, to máme nastaveno, ale chceme, aby se zobrazovalo déle než týden. Takže klikněte na políčko do konkrétního data, vyberte požadované datum, například 30. dubna a chceme to ukončit ve 22:00. Klikněte na OK a zbývá poslední zprávu sdílet, takže klikněte na sdílet. V tuto chvíli již je zpráva aktivní a můžete se na ní podívat a zkontrolovat si ji přímo v aplikaci.